Vidím hodnosti se pak dávají na tu přední námovou trubku. Tento pohon už je výrazně lepší a určitě doporučuji, je to dobrá alternativa, cenově to vychází taky zajímavé a zase se mohou udělat přestavby kol, když máte normální svoje kolo, dá se přestavit na ten zadní pohon, zase stačí výplet a popřehazovat ty věci. Tam je určitá nevýhoda u tohoto zadního pohonu, při defektu mám problém, musím prostě odpojit kabel, musím vidět tu osu, která je pevná, která jsem si odšrubovala, musím mít sebou klíče, nějakou 15 klíč, abych to byl schopen vůbec demontovat při defektu, takže to je nevýhoda, což podobné je u toho předního kola, kde taky to musím nějakým způsobem demontovat. No a pohon, který je vlastně pohonem, dá se říct, budoucnosti a my to vidíme, že se to nejvíce rozšiřuje středový pohon. Těch středových pohonů dneska se nabízí celá řada. Takové nejvíc užívané je systém Bosch. To je relativně drahý, ale velice promakaný systém. Bosch, pak je Shimano. Shimano používá dneska dvě řady středových pohonů. Je to systém 6000 nebo 8000, 6000 má menší výkon, je to starší model, 8000 je novinka na letošní rok, výrazný výkon, menší motor, velice kompaktní. A to jsou takové ty hlavní představitelé. Pak jsou velice zajímavé, jsou motory třeba Bros od německé firmy, které mají velký výkon. Já tu mám nějaké parametry třeba těch pohonů, aby jsme se tomu dorientovali. Třeba to Shimano Steps 6000 má kroutící moment 50 Nm, což je takový ukazatel té síly toho motoru. Ta 8000 má 70 Nm. Bros, o kterém tady hovořím, tak ten má 80 Nm kroutící moment a je tam baterie, třeba se používá 17,5 Ah. A Bafang taky 80 Nm kroutící moment. A třeba ten Bosch, ten Active má 48 a Performance Light 60 a Performance SX je 80 Nm kroutící moment. Baterie se používá třeba u těch Boschových systémů většinou 11 nebo 14 Ah. A pak tu máme, nejvíce vlastně používá se Bros, který používá 17,5 Ah. Ta baterie je takový, zase ta kapacita vám vyjadřuje tu schopnost, jak daleko jsou schopen s tím kolem jet a jak dlouho vám vydrží ta baterie. Takže je to taky, ale samozřejmě čím větší kapacita, tím vyšší cena, ono se to promítá. Ještě jsem zapomněl tady vlastně zmínit u těch značek, které třeba my nabízíme, i značka Dema, to jsou velice dobrá kola se zadním pohonem, velice dobře vymyšlený systém, integrovaná baterie v rámu, takže to nepoznáte ani, že to je elektrokolo, vypadá to velice zajímavě a cenově zase dostupné kolo relativně s dobrým pohonem. Dá se doporučit. Jinak z těch značek, které my nabízíme z elektropohony, když teda už zase obchodně to trošku pojmu, tak mimo tady vlastně Demi děláme Superior, děláme Apache značku, pak tu máme značky tady od Forever, jo, Forever značky, takže těch možností tady celá řada, dá se vybrat z té celé škály. Cenové relace, které my nabízíme, jsou cirka od těch 20 tisíc do 100 a víc, jo. To už je potom dále na ten systém, který se zvolí. Takže každý ten systém má své výhody a nevýhody. Tak, to by bylo stručné představení těch elektrokol. Pokud máte nějaké dotazy, klidně